Otec jej ve 3 letech odtrhl od matky a zavřel na 2 měsíce do sklepa. Další 4 roky pak strávil v domácím vězení. Přežil pokus o vraždu. Utrpěl vážný úraz páteře, po němž na několik měsíců zcela ochrnul. V důsledku zlomeniny čelisti byl jeho obličej tak znetvořen, že odpuzoval i vlastní manželku. 3krát ovdověl. Přežil většinu svých dětí. Nakonec zemřel na zápal plic, který u něj propukl v důsledku upoutání na lůžko po zlomenině krčku. Víte, o koho se jedná? Ano, o otce vlasti, krále českého a císaře římského, Karla IV. Píše se rok 1316. Dne 14. května se královským manželům Janu Lucemburskému a Elišce Přemyslovně narodil syn Václav. První léta života měl mladý následník trůnu radostná. Protože však mezi Eliškou a Janem vypukly spory o vládu v zemi a mladý Václav spolu se svou matkou Janovo postavení v zemi ohrožoval, odtrhl otec syna v jeho pouhých 3 letech od své matky a uvěznil jej na 2 měsíce v lokeckém sklepení. Byli jste někdy na hradě Lokti? Já ano, a to dokonce přímo ve sklepení, kde se svého času nacházelo vězení. Měla jsem to štěstí, že zrovna končila otevírací doba a ve sklepení zhasly světlo. Tu hrůzu si nedokážete představit, zvlášť když jste tam sám a když vám předtím pouštěli z reproduktorů kvílení mučených vězňů, jejichž figuríny tam mají vystavené za mřížemi. Nevím, zda se Václav nacházel ve stejných prostorách. A pokud ano, zda již tehdy sklepní prostory hradu sloužily jako vězení. Ale i tak tamnější prostředí pro 3letého chlapce muselo být naprosto děsivé. Po 2 měsících v lokeckém sklepení převezl Jan Lucemburský svého syna na hrad Křivoklád, kde trávil další 4 roky v domácím vězení. Opět bez matky. Tu malý Václav spatřil až po dlouhých 4 letech, v roce 1323, a to jen proto, aby se s ní rozloučil. Otec se jej totiž rozhodl poslat do Francie na vychování. Svou matku malý princ již nikdy nespatřil. Když se pak po 7 letech vrátil zpět do českých zemí, Eliška Přemyslovna již nebyla naživu. Na francouzském dvoře tedy malý Václav strávil 7 dlouhých let. Byl zde biřmován a přijal nové jméno – Karel. Po svém kmotru Karlu IV. Sličném, francouzském králi. Ve Francii se učil základnímu politickému a náboženskému vzdělání. Ovládl francouzštinu, němčinu, latinu a italštinu. Zajímavé ale je, že pozapomněl češtinu. Svůj rodný jazyk si tak po návratu do Čech musel učit znovu, jak sám poznamenal ve svém vlastním životopise Vita Karoli. Na svou dobu byl velmi inteligentní, protože číst a psát se ve středověku nenosilo, ani u panovníků. Paříž byla tehdy největším městem Evropy. Život v takové metropoli proto mladého Karla silně kulturně ovlivnil. Celkově měl pobyt budoucího českého krále na francouzském dvoře velký dopad. Stal se totiž zastáncem myšlenky centralizované monarchie po francouzském vzoru. Ve Francii se rovněž seznámil se svou první ženou, Blankou z Valois. S tou se oženil v pouhých 7 letech. Byla to sestra budoucího francouzského krále Filipa IV. Sličného, který na francouzský trůn zasedl po vymření Kapetovců. Protože oba mladí manželé byli až příliš mladí, bylo nemyslitelné, aby žili spolu. Karel proto v roce 1331 odjel do severní Itálie, kde hájil zájmy svého otce Jana Lucemburského. Traduje se, že se jej zde i s jeho dvořany pokusil někdo otrávit. Údajně to bylo z důvodu jeho nezřízeného života a frivolních záletů, za které si od papeže vysloužil pokárání. Dokonce se prý choval jako playboy, protože se oblékal podle nejnovější módy a nosil příliš krátké a těsné šaty. Není tedy divu,
že se tvrdilo, že za pokusem o otravu stál jeden z manželů italských dam, se kterou měl mít Karel údajně poměr. Při příležitosti blížícího se 600. výročí smrti Karla IV. Provedl profesor Emanuel Vlček antropologický výzkum Karlových ostatků. Podle dobře zachovalé kostry pan profesor usoudil, že Karel byl muž atletického těla se silnou kostrou, které sformovalo záměrné tělesné cvičení a jízda na koni. Jeho výška činila zhruba 173 cm. Karlova vysoká, svalnatá postava tedy musela být přímo magnetem pro ženy. Když si k tomu přimyslíme černé vlasy, velké oči, plné tváře, jak jej popisoval Matteo Villani, italský kronikář, musel to být ženami obletovaný muž. Nebylo by se tedy čemu divit, kdyby na zmíněné pověsti bylo něco pravdy. Pravděpodobnější však bude, že pokus o otravu byl činem motivovaným politicky. Stejně jako jeho otec, i on měl značnou zálibu v bojích a turnajích. Nebyl to tedy tak mírumilovný král, jak se traduje. Také na to opakovaně doplácel. V bojích v severní Itálii utržil četná zranění. V pozdějším věku následkem zranění v jednom z turnajů ochrnul. Ale o tomto až později. V roce 1333 se Karel konečně navrátil do Čech. Je známo, že jeho první zastávkou byl Zbraslavský klášter, kde již 3 roky odpočívala jeho matka Eliška. Z Karlových záznamů plyne, že v Čechách nenašel ani nikoho z rodiny, ani z přátel, že neměl kde bydlet a nedorozuměl se ani česky. Budoucí český vládce a císař římský se usídlil v Čechách v měšťanských domech na Starém Městě pražském, protože Pražský hrad byl zdevastován a nebyl obyvatelný. Karel zprvu nedisponoval žádnou mocí. Později mu jeho otec, Jan Lucemburský, udělil titul markraběte Moravského. Postupně získal nazpět zadlužené hrady a posílil i reputaci Lucemburků. Po smrti svého otce roku 1346 se stal českým králem, dále římsko-německým králem, později císařem Svaté říše římské, dále králem burgundským a italským. Karel IV. Se oženil celkem 4krát. Po smrti první ženy Blanky z Valois si vzal Annu Falckou. S ní je spojena velmi zajímavá historka, a to, že Karla IV. Nechtěně otrávila špatně namíchaným nápojem lásky. Karel pak strávil 3/4 roku stranou veškerého dění. Spekulovalo se dokonce, že se bude muset hledat nový římský král. Pravda je ovšem daleko dramatičtější. Jak jsem již zmínila, zdědil Karel po svém otci zálibu v bojích a turnajích. Účastnil se jich často inkognito. Při jednom takovém turnaji byl tak těžce zraněn, že by bez včasného a zkušeného zásahu tehdejších lékařů nepřežil. Úraz dřevcem mu způsobil těžké pohmoždění krční páteře a přeražení obou kloubních výběžků dolní čelisti. Na vině byla těžká přilba, která se po nárazu dřevce zarela zezadu do jeho páteře, přičemž vpředu prolomila bradu, již se symetricky vylomila v rozsahu 6 zubů. Po takovém zranění by zejména v jeho době většina postižených rychle zemřela. Zlomenou čelist se však zkušenými lékaři podařilo zafixovat a poraněnou páteř tahem za vlasy částečně srovnat. Následující měsíce se pak král léčil. Vše muselo být utajeno, protože měl na dosah císařskou korunu. Karel zůstal po vážném úrazu znetvořen. Jeho žena, Anna Falcká, se nad jeho zjevem údajně velmi pohoršovala. Je zajímavé, že brzy poté si však zlomila vaz při jízdě na koni. Existují spekulace o tom, že to nebyla náhoda. Karel si tedy hledal novou manželku, v pořadí 3. Tou se stala Anna Svídnická, krásná, chytrá a rovněž vzdělaná dcera uherské princezny Kateřiny a svídnického knížete Jindřicha II. I ona, podobně jako Karel, uměla číst a psát
a ovládala několik jazyků. Dokonce si prý dopisovala i s italským básníkem Františkem Petrárkou. S Karlem je tedy pojelo mnohé. Anna však měla být původně Karlovou snachou, nikoliv ženou. Byla totiž zasnoubena s Karlovým prvorozeným synem Václavem, kterého měl český král se svou druhou ženou, Annou Falckou. Nebylo na překážku, že zatímco Anně bylo 11 let, Václavovi taktéž 11, ale teprve měsíců. K sňatku však nakonec nedošlo, protože malý Václav zemřel ve svých 2 letech. Po smrti prvorozeného syna Václava i jeho matky Anny Falcké měl Karel otevřené dveře k tomu, aby se sám ucházel o ruku snoubenky svého syna. Říká se, že právě Anna Svídnická byla Karlovou pravou láskou, což potvrzují i dobové kroniky. Láska k o 23 let mladší manželce měla být dokonce větší než k Blance z Valois. Anna s Karlem sdílela období největšího lesku a slávy, kdy Karel získal titul císaře svaté říše římské, postavil Karlštejn a budoval i Novou Prahu. 45letému císaři dala císařovna potomka, následníka trůnu. Byl pojmenován stejně jako jeho prvorozený bratr, tedy Václav. Jméno bylo patrně vybráno s ohledem na patrona zemí českých. Neřešilo se, že se již tak jmenoval starší sourozenec, který zemřel. Šťastný svazek Karla IV. A Anny Svídnické však neměl dlouhého trvání. Anna bohužel zemřela při porodu 3. dítěte v pouhých 23 letech. Karel pro ní velmi truchlil. Dokonce se na několik měsíců uzavřel na svém hradě Karlštejni. Mimo jiné, víte, že na legendě, že ženy nesměly přespávat na Karlštejni něco je? Že nám skutečně bylo zakázáno na Karlštejně léhati a spávati? Ovšem jen ve Velké věži, nikoli na hradě jako takovém. Uvedený zákaz spát ve Velké věži byl dokonce zakotven v zakládací listině Karlštejnské kapituly. Posuňme se k poslední, 4. Karlově manželce Elišce Pomořanské, kterou jistě znáte z filmu Noc na Karlštejně, popisující výše uvedenou legendu. Na její pověsti zdatné ženy, tak jak je představena ve slavném filmu, je také trocha pravdy. Eliška byla totiž popisována jako urostlá žena silné postavy, která uměla lámat podkovy. Byla nejplodnější z Karlových manželek. Porodila mu celkem 6 dětí, z toho 4 syny. To bylo víc než všechny jeho předchozí 3 manželky dohromady. Možná je k tomu pomohla i její urostlá postava, že všechny porody fyzicky zvládla, neboť úmrtí při porodu bývávalo ve středověku velmi časté. Ač Karlovi dala Eliška 4 mužské potomky, přesto císař preferoval Václava, splozeného se svou životní láskou. To mladá císařovna těžce snášela. Jejich vztah byl ale jinak harmonický. Svého muže přežila o 15 let. Život Karla IV. Nakonec zmařila zlomenina krčku levé nohy, která patří mezi typické úrazy ve stáří. Jelikož byl poté upoután dlouhodobě na lůžko, onemocněl zápalem plic a nakonec ve věku 62 let 29. listopadu 1378 zemřel. Tělo císaře bylo nabalzamováno a 11 dní vystavováno v audienční síni královského paláce. Oblečen byl do purpurového pláště. Na hlavě měl císařskou korunu. V rámci smuteční řeči byl Karel IV. Poprvé označen jako otec vlasti.